Nazdar na start. To bylo heslo letošního sokolského běhu Lužicemi ku příležitosti dne vzniku samostatného Československa. Okolo 150 účastníků v různých věkových kategoriích bylo připraveno proběhnout se obcí Lužice. Prvním během dětí ve věku do 5 let byl celý závod odstartován a nově vybudovaný běžecký ovál v Lužicích u Sokolovny přivítal první závodníky vůbec. Jak probíhá sokolský běh v rámci celé republiky? Tento běh pořádá Sokol Praha Čertovka a je možnost každého sokola v republice se zaregistrovat na tento závod a uspořádat ho v místě svého bydliště. Pokolikáte se účastníte za obec Lužice? My letos po druhé. Kolik máte letos účastníků, v jakých kategoriích se může běhat? Máme kolem 150 účastníků zatím, dospělí se ještě doregistrovávají a máme 3 kategorie dětí a 2 kategorie dospělých. Můžete popsat, jakou trasu nebo v jakých věkových kategoriích děti poběží? Děti běží 0 až 5 let, 6 až 10 a 11 až 14. Ta trasa je určitě uspůsobená věku dětí, tak můžete trošku tu trasu popsat? Malé děti do těch 5 let poběží na tom našem novém krásném ovále, 2 kolečka. Starší děti mají 600 metrů a ty nejstarší děti poběží 1 kilometr. A co se týká dospělácké kategorie, tak jaká trasa je pro ně připravena? Je úplně stejná jak v loňském roce, je to 10-kilometrová trať a běží se směrem na Hodonín, přes Kapříska, Nesit, zpět potom zadem na Mikulčice a pod chodem v Lužicích zpátky sem na Sokolovnu. V každé kategorii, jestli jsou to děti nebo i dospělí, tak budou oceněni první 3 ženy a první 3 muži. Ceny jsme dostali vlastně od Sokola jako organizátora, další ceny nám přispěla firma Savencia z Hodonína, která nám dala balíčky sýru pro dospělé kategorie, přidala nám malé kapsíky tvarohové pro děti. A je odstartován první závod těch nejmenších dětí a musím říct, že to byli opravdu nejroztomilejší běžci, jaké jsem kdy viděla. I v šatičkách, s podporou nebo bez podpory svých rodičů i prarodičů, všichni dorazili do cíle. Je skvělé, že se děti učí, že žádná těžká cesta se nemá vzdávat a že je vše třeba dotáhnout do konce, i když to občas bolí. Hned po běhu jsme odchytli malou závodnici Zuzanku. Zuzanko, jak se ti dneska běželo na sokolském běhu? Dobře. Kolik koleček si musela uběhnout? 2. Vy jste se rozcvičovali předtím, že? Můžeš říct, co jste museli si všechno rozcvičit? Museli jsme roztáhnout nohy. Výborně, a i ruce, ukáž, co jste dělali. Tak jste dělali s rukama. Museli jsme zvedat kolena, tím jsem se zahřála. Další 2 kategorie byly už starší děti, které běžely delší trasu i do obce, kde vše bylo pod dozorem organizátorů, kteří dohlíželi na bezpečnost dětí i celé běžecké trasy. Zápal, proběh a soutěživost zejména u těch mladších byla obdivuhodná. Starších dětí se zúčastnilo méně. Není se co divit, jedná se o choulostivý věk, avšak o to větší bojovnost prokázali. Martine, doběhl jsi jako první. Jaká byla trasa? Dobrá, líbila se mi, běželi jsme tak hezky z kopce, takže to mi přidalo rychlost a pak do kopečka jsem byl v té rychlosti a svištěl jsem. Ty jsi teda byl opravdu rychlý, sportuješ někde nebo trénuješ atletiku? Chodím do atletiky Moravská Nová Ves. Hlavní závod dospělých byl odstartován přesně ve 14 hodin a dospěláci se vydali na 10 kilometrů dlouhou trasu. Na start dorazili i celé party lidí, pro které se běh stal obrovským koníčkem. Tak naše skupina se jmenuje Rozběháme Břeclav, dali jsme se dohromady na Facebooku a prakticky spolu každou neděli vybíháme na takové tréninky společné a jezdíme společně na závody, aby jsme prostě strávili čas nějak aktivně. Kolik těch závodů jste v letošním roce absolvovali? Jako společně tak už kolem 20 letos, už se blíží konec roku, konec sezóny. Někdo víc, někdo méně, podle toho, jak kdo může. Co vás přitáhlo na sokolský běh v Lužicích? Tak hlavně to, že to pořádá vlastně parta kamarádů, s kterými se známe, potkáváme se na závodech. Je to kousek, je to tady asi nejblíž k té Břeclavi, takže pro nás je to jako jednoznačná volba. Je to pátek, s ničím se to nekryje ve svátek, takže všichni můžou. Běh se stává čím dál více populárním sportem, zaznamenáváme spoustu výzev a motivací k běhu.
Velkým motivátorem jsou i organizace Sokolu, kteří sdružují opravdu velké sportovní nadšence a organizátory. Co je cílem vlastně dnešního sokolského běhu? Ukázat dětem i dospělým, že ten pohyb, ten sport i ten běh může být krásný a zajímavý. A spoustu těch dětí, které tady i běží, tak jsou naši děti ze Sokola, které opravdu pravidelně každý týden chodí sportovat a my jsme za to strašně rádi.